Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u Paladins the Pre-Sequel. OK, posledně jsme potkali tady toho divného doktorka. No a teďko si postavíme vlastní skurvenou armádu robotů. Jak BRS tohle zní? No ani ne z poloviny, tak jako mít zasraný mechy, který můžete povládat a mít sílu jak ještě snad ještě větší jak roboti. Ale hej, i tak, je to docela cool, dost cool. To si musí uznat, no. Kurevský FPS dropy. A to je asi tak všechno. Hyperion just didn't have the resources on Helios for my project. And there was all this old dull tech just left lying around. They gave me an escort team, but the scavs chewed them up pretty quick. I wonder if that's what happened to them. Anyway, then I was on my own. I knew they'd send a rescue party though. Never stopped hoping. Yeah, Hyperion didn't send us. I did. But you're Hyperion. Oh, bruv. They're the coolest company. Best 3 years of my life. Would never want to work for anyone else. You picked a winner here, Felicity. I don't want to count talks before they're hatched, but you know what? I think you're right. OK, teďko jsem našel ten nejúžasnější granát a samozřejmě, že tady jsou dávno skémové. Oh shit. The fuck? Vážně jsem se teďko zabil dvakrát po sobě? Tak to je docela dobrý. Mimochodem, důvod proč má teďko tu ruku takhle debilně a používá svoje jedijské schopnosti, aby ten revolver nabil, je ten, že když jsem sem dobíhal, tak jsem použil schopnost a to a měl jsem Fanzerkra. Ano, a vyšlo mi na to, teda použil jsem to u tady toho revolveru. No a potom se to nějak kličnulo, no a otečka má takhle nataženou tu ruku. Jakože drží furt ten druhý revolver, i přestože v ruce nic nemá. Jo, přesně to se stalo. Proto tady jenom takhle pár těch zasraných lunetiků a ostatních skébů. Oh shit. Ty parchante, já tě zabiju. Moje tu mají zasraný dolmeky. Hej! Granátová fiesta. Teda tork fiesta. Co chtěl jsem už jen říct? Jo, tak tam je teďko rozbodla. Boj proti tady těm zasraným mechům. To rozhodnopádně bodlo, ej? OK, jebat. Beru na to trošku jinčí kalibr. Tady to je mrazící zbraň? Ne? Jak to, že to teda kurva teda všechno okolo mě zmrazilo? Nebo ne všechno okolo mě, toho skurvenýho skéva? To by mě docela dost zajímalo. Teďko mám jít přímo sem. Fiu, to bylo docela těsný. No ne. Doufám akorát, že tam už budou lepší FPS, jak byly tady, páč tady. Vážně na hovno. Každou chvilku FPS drop na nulu. S tím se ne... No ty, teďko to bylo... So, this is the birth canal of my new robot army, huh? Yeah, this is where I was doing most of my work before the scavs came and forced me to be their medic. We'll need to clear the area of them before getting to work. Yeah, whatever. Ale nejdřív si ještě půjdeme do Concordie. Proč? No, abych tam vyzvednul ještě pár šerých zbraní a taky abych nabral tunu dalších vedlejšáků. A je klídek. Teďko ještě je neuděláme. Uděláme to spíš jinak, OK? Uděláme to takhle. Hodím sem všechny šedý zbraně, které jsem nasbíral. Půjdeme na hlavní příběhovou linku.
A... Jo, já už tu mám jenom šedý. A... Potom, až dokončíme tady ten quest, tak... Až potom... Půjdeme na ty vedlejšáky, okej? Okay? Myslím, co se s tím furt poslední dobou děje. Bylo, kolik ty vole, asi 8 hodin. A teďko tu je, to tu je samý je. Jako vážně, what the fuck? Jako jen akorát, nejdřív jsem chtěl udělat ještě jednu věc. No dobrý, to mě nezabije. Tak fajn. Semka a upgradenu si tohle, po druhý, po třetí a teď už na to můžeme srát. Akorát doufám, že je zase dobrý zvuk, zapomínu se mu poštelovat. A víte co jebat. Stejně jak to udělám. Takže audio. A zase, že jsou úplně stejný jako byly předtím. A pro jistotu. Jenom tady to trošku snížím. Ok, to už. Nesnáším, když je zasraný FPS drop, když jsem přesně nad zasranou propastí, kde mi to dá instakill. Vážně, z toho nemám moc dobrý pocit. Ok, teďko zase chvilku tady akorát budu pičovat, ať se stačí všechno načíst. Jari, jari, já. No, dobrý. Čekal jsem, že se to tam zase všechno... rozpřází, jako to vždycky je, když prodávám něco. Fucking what? Ah, ten krán se teleportuje. Nice. Oh shit. Tady to je pořádná Torque Fiesta. Ty vole, kdyby se takovýhle granáty... Ohoho, tak to by bylo vážně kurva něco. Ty zasraní z KV. Nice. Pojď, pojď, co to máme teď? Nice, minitrap. Bylo tam napsaný minitrap, že jo? Já doufám, že jo. Co to, kurva? Whatever. Ok. Je tady ten down. Tyhle, to vypadá strašně debilně, když používám melee. No, milé. Whatever. Oh shit, suicidal lunatic. To už jsem dlouho neviděl. Fajn, král, král. Raida. A pojď, barchante. Pojď, headshot. Dobre. Nice. Tady to je regulární ské. Gary. Ok, nějakou jinou gánu zase. Nice, tady to interior. Perfektní. Oh shit, ten má u sebe tady tu pičovinku. Jo, tak na to se definitivně hodí tohle nejčíš. Kurva jedna. Pojď, pojď, pojď. Tak, dělej, chci v ní ty parchante. Nice. First thing we need to do is restore the main power. Head over to the breaker room and see what's what. Alright, zní jako plán. No jako, hej, aby to tu nevypadalo jako díra, když tady, well, bydleli skévové, což jsou v podstatě banditi Elpisu. Ok, ještě si tady podám tady ty dvě kány a můžeme dál. Woohoo! Let's see if we can get you in through the window.
Let me see if I can get that cover down. Okay. Hey, Dark Hunter. Peace off. Those guys are rude. Looks like scavs have barricaded themselves inside. That security glass is vulnerable to cold. Reckon you should freeze and smash. Zní jako skurvený plán. Oh, kurva, nebo taky ne. Nebo taky ne. Tak pojď, co to je, co to je? What? Jak to, že tady zmizej hnedka potom, co je aktivuju? To by se ve dvojce nestalo. Pojď. A ten už to chcípne. OK, jednu elektřinu, prosím. Oh shit. A to zase jo. One step closer to saving the world. Okay, let's get down to serious business now. The first thing we need to do is complete the eye part. That's the really clever bit. I already have the process set up, but we'll need the material from a few of the security bots. I was never able to get them myself. Let me guess. All brains, no balls. Yeah, something like that. The little buggers pack quite a punch. Head back to the security office that looks over the main room and pull them in. Of course, that might attract more scabs too, so be prepared. Okay, takže mám vyvolat security boty. To zní dobře. Už nebudu furt. Ok, a security boti jsou až tam nahoře. Gary. Tak to bude easy. Doufám. Dobrý. Hop. A jde se lootit. Wait, what? Prd. A do hajzlu. Přijde tak trochu jsem doufal, že je vyvolám k tomu, aby mi tady pomohli s boji se Skegama. Která... Jo, Skeg. Skegové, ne? Skegové. Ne Skeg, ale Skev. Ok, první očko. Lepší by u té Torque Fiesty bylo, kdyby se dalo, nebo kdyby se prostě vědělo, jaký přesný granát bude zrovna letět, nebo kdyby furt lítali jenom rovně. Tak, pojď dolů ty hajzle. Pojď dolů. Ni. Počká, tady je za mnou ještě jeden. Ty vole, já měl u sebe minimum životu, já se tady sedu se starým tím lítajícím hovorem, který je 50 kg ode mě. Samozřejmě přáním. Jej, trošku tohle. Nice, šedivá. Tady ještě pár straček. Jít si sem nahoru. Okus proces by Alright. Okay, jsme tady, co teď? Just place the pieces in that converter over there. It'll melt down the raw materials and form the prototype eye. An eye converter? That's the dumbest thing I've ever heard of. Why the hell would they make an eye converter? They didn't make it. I did. I was here for a long time preparing this lab for my prototype. This is highly sensitive experimental technology. Really? Because it looks like a toaster. Huh. Jako jo. Vypadá to dost jako toaster. 1, 2, 3, 4. Boom. Finally paying off. We're seeing history in the making. Okay. Rosa pomalý. Vlastně toto nemám s svým bránit nebo něco. Oh, it's so beautiful. Okay, now pick it up. Yeah! Say it, bitch! Okay. Now head back to the main room. We need to plug that baby into the main torso. Zasraná Breaking Bad reference. Dobře.
začínám být rád, že jsem si vybral Claptrapa, protože velmi očividně zná naši planetu a Breaking Bad. Podle mě je docela dobrý. Jo, minimálně ty mýmy z toho zná. OK. Show me the money! So close to finishing this when the scabs arrived. It'll pump out a lot of robots, enough to make the difference against Dahl or whatever they are. Oh, it's looks kind of like a dumpster wrapped in sadness. Hey, no offense. Okay, baby. První konstruktor bot na světě. Let's do this shit. This constructor will be able to digistruct highly complex machines at an unsurpassed rate. Now that's done, we need to mount the torso onto the crane system. Fine. A to je nahoře. Boom. Oh, bruv, this is really happening. It's working. My old professor said I'd never amount to anything, but she was wrong. And now look at me. You want me inside that thing? I've been wondering about this installation. You know, you could just copy me. It takes a little longer, but it's the same thing, and I'd find it much less terrifying. Exactly how much less terrifying? It's the difference between brain surgery and being scanned. Let me think about it. Jo, ty o toho nebudeš moc přemýšlet, co? That's good, that's good! Now we need to attach the turrets, then the legs. Nejdřív gány, potom nohy. Přesně jako u normálních lidí. Nejdřív se jim přidělají gány a potom nohy. Tak hej, priority tu rozhodně mají v pohodě. Turrets just need to be calibrated. I can help prepare the targeting systems. Okay. Oh, that's okay, thanks. I've got a fast way to do that. Že tady mám akorát stát a nechat je zabít ty lunatiky. OK. Jenom mělo být zas. Tak, těžký. To je třetí. No spíš by se jim hodilo větší fire ray. Počkat, vážně tady stavím stroje, který mi potom v Borderlands 2 budou natrhávat prdel? God damn! Tak, také potřebuji životy. Já no nic. Co myslíš, že dělám ty parchante? Tože mám já? Tak už chtýpni, jako jo. Co kurva teďko vybuchlo? Počkat. Musím se na něco kouknout. Až tohle vypadá zajímavě. Akorát tu je, že... Že se to zahodí a vybuchne jako granát. O, to možná je v tom Oh My God Twins, že to nejdřív vybouchne jednou a potom jsou ještě vyletějí dojčata. Který vybouchnou. Tak to už dává smysl. Ano. Okidoki, gány. Show me what you got. We're so nearly there. Feels like mercenary day. Fuck yeah. This is going to be my new home, huh? Not sure I want to move in. Right. The legs are in the other lab. They're still attached to an experimental version of the Dahl power suit. So you'll need to separate them and get them into the crane system. Jasně. Takže někoho musím... Cože musím udělat? How about I take over the power suit, then walk the legs to where they can be assembled? Wouldn't that be easier? Jo, možná že jo. Hey, that's not a bad idea. I didn't even think of that. It'll be a nice warm-up for you. Nice.
že se aspoň naučí no s nohama. Your mom. Fuck you. A mě se nedotýkat schodů. Schody jsou svinstvo. Obzvlášť, když jsem kleptrap, ok? Alright. Fuck. No, samozřejmě, že jsou další skévové. Ok, kde je další? Další piča na holení. Tak, cípni. Nice. Tak, kde je další? Tady je jeden lunatik. Který už je mrtvej. Potom tady máme čerstvý specimen jednoho raidera. Který je na sračky. Lunatic, žádný problém. Kde dál? Nice. Dobrý. OK, to by už mělo stačit. Ještě tady jenom poslední a už by to mělo být všechno lončo. Ne? Ne, samozřejmě, že jsem to chcípnul. Kurva, samozřejmě, že to... Oh, shit! Aspoň, že se to už otevřelo. Nice, Zusin zmražený. Prosím, prosím, prosím. Nice. Ah, ještě tady ten little sráč. Přesně tak. Je to fucking noise. The lunatic. Vážně, teďko ta brokovnice souhlasila s Claptrapem? Ja, zajímavý. Oh shit! Takže tady tu nechci. Tady tu si pamatuju, že jsem v kampani, teda když jsem to hrál poprvé, tak jsem ji otevřel. Omylem. Nice. Tady nic. Okie dokie. Tak pojď. No jo. A vypadá luxusně. OK, plug me in. Tak, pojď, Felicity. Strange. Arms, legs. Is this what it's like to be human? This is the worst. Amen. Jo, být člověk je vážně docela na hovno. Takhle jí používat nohy a ruce, kdo by to chtěl? Je nuda. Nejlepší je být AI. Co ten kurva teda pomluvá, za chvilku minimálně její kopie bude všechny zabíjet takhle. A to už je vlastně problém ty kopie a ne jí. Oh. Hej, oni mají taky turety. Ok, a Gunzerker. Ok, teďko by se to už mělo odkličnout. Ano, slovo, který jsem právě vymyslel. Odkličnout. Pojď, ty děvko, chcípně. Je další. Normální skévové. Ok, já už se to odkličnulo. Takhle to má kurva vypadá. No je lepší. Throat punch! Já miluji throat punch. Jak už jsem předtím asi milionkrát řekl. Ok, tady ten skev kaput. Tady ten throat punch. Já to žeru. Já prostě to žeru. Not bad, Buttercup. You turned all those scavs into puddles. I did, didn't I? Everything's lost like tears in a puddle.
Wow, zase klírek, OK. Což na LP jsou tady. Tady žádný lidský emoce, ne? Nope. A je docela zvláštní, že Felicity, i přestože je AI, tak má v sobě více lidskosti než většina lidí tady na Elpisu. Nebo i na Pandoře. No. Prostě je celkově v bordelém světě. Ne, ano. A líbí se mi, jak máš štít a gánu. Je jako, jakže se jim říkalo, bulloudři. Co když tady to je akorát pro otec všech bulloudrů? Pačej, zatím jsme tam měli akorát... Pač, zatím jsme tam měli akorát... Ty, který dokázali opravovat a ty byli na kombat vážně k hovnu. Fuck yeah! Pojď, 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 pojď. Takhle BRS předtím nevypadaly. Instructions complete, finally! The shell just needs to go through testing in the diagnostics chamber. We'll be able to install the AI core Felicity there. You know, Jack, I really didn't enjoy killing those scabs. Maybe this is all a mistake. I don't like killing either, babe. Okay, teďka nikdo nic říkat nebude, ne? Okay, dobrá. Teďko by se to docela hodilo. Kde by do toho něco říkali? Ne, no. Jak to prdele. Fajn, tady toho lítajícího sráče. A dobře, tak tebe si sejmu, no. Jo, to bylo korejský těsný. Jak to, že... Počkat, jak to, že to až teďko detonovalo? Já jsem, že to má detonovat v okamžitě, jak umřu. Ha. To co zajímavý. OK, jeden skev. Bum. Nice. Tady je Raida. OK, to nebude žádný problém. Ne, ano. A už chci dní, děkuju. Tady je starý těch sraček, perfektní. Jak fajn, a tady to nejde otevřít. Shit. Tak, co z druhé strany? A kdyby to už mohlo, ne? Automaticky. Počkat, on měl být takováhle kamikace? Počkat, toto. So awesome, but so inaccurate? To teďko... Hovořil o čem? Upřímně nevím. Něco se tam aktivovalo a já nevím co. Hm. A jenom potom se dá to kouknout. 2333 dolarů. To mě poser. A samozřejmě, že tady to ještě nebude fungovat, že? Samo kurva, zřejmě, že ne. Tak fajn, jo, on má bazuku. O prdele, proč mi to nikdo neřekl? A korozivní! Tak to je vážně skvělý toto. Až her granát, a zdrám. Na. Ne, teďko už ne, teď už ne. Počkat. Jak to, že si teďko nemůžu equipnout SMGčko? Já ho mám na dvojce, ne na trojce. Já. Ale co zvysvětluje? Třeba to, že jsem naprostý kokot. Tak fajn. A první konstruktor bot je na světě. I když předtím neměli nohy. Už myslím, že se to říkal. Head on over there, so we can install our AI. Okie dokie, tickety-tock, let's do this!
Kurwa drab. What to? Co se do prdele právě stalo? A něco se stalo. OK, takže sem a ještě jednou do tohohle, děkuji převelice. Pojď, pojď, pojď. A samozřejmě, že to je měl trap na místě, kde. Dobře, tak se tam hodí. Pojď, já jsem Gčko, děkuji. Pojď, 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 aktivní. Nice. Takhle to má kurva vypadat. OK, kdo je další? Co ty? A jeden Raida. Nice. Tady ještě jeden Raida. Nice. Fajn, co dál, co dál? O prdele. Tak třeba sem. Exactly how long will it take to copy you? Couple of days at the absolute most. Too long. Zarpadon will have popped the moon like a zit by then. Look, I'm really sorry, kiddo. This is the only way. Vault Hunter, do it. I can only imagine the horror of being totally wiped and made into an unthinking machine of war. Jo, protože přesně tady to se stalo Claptrapovi. A to doslova. Je to v lore. Sorry, Felicity. Kdyby to šlo jinak? The military stuff. Anything that can help us in a fight. Trash the rest. Felicity, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I can hear myself dying. I can. No. Stop it. No. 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 Wait, what? She's still in there? Look, we need that thing intact. Disable it, but don't destroy it. Jo, jasně, takže prostřed na sračky. Pojď. Potřebuju dát co největší damage a hlavně rozstřelit všechny turety. Oh shit. Už začala aktivovat tu výrobu robotů. Tak pojďte FPS, nahojte se. Dobrý. Hej. Co ty tam kurva děláš? Hej, padej z toho štítu, tam nemáš bej. Nice. OK. Teďko ty turety. Jednu blast turetu, prosím. Děkuji. Oh shit. Zajím to by už měly být všechny okolní turety. Kromě tvrdí nahoře, která pravděpodobně nejde zničit. Tak, to se zasekla. Gladstone, give me a full memory reboot. I want that thing safe, and I want it back. They're just dropping reinforcements. Sir, yes, sir. That's what I'm talking about. Look at this broad go. Nice. Už já tady ty klasický loadroboty. Gladstone? I'm trying, but the AI is fighting me. We'll have to fully disable it before I can gain control. My mind is going. A kurva, zase má tady ty boty. Tak, tak, stačí akorát rozebrat a zničit tady ty sračko boty. Do prdele. O, do prdele. Na. Jo, dobrý. Ještě, že mám ten... Cože to je granát? Je to takový, jo. Pojď ty sračko.
Jdeš k zemi, Felicity. Jdeš kurva k zemi. Fucking finally! Konečně na naší straně. Wow, that was tough. Well, at least it looked tough. Whatever. Good work. Now let's see what this puppy can pump out. Gladstone, make me some friggin' robots. Ready for construction. Oh shit. Teďko vypadá s ní víc chlapský. Nice. Akorát nemají zbraně. Okay, okay, not bad. But you know what? Appearances do matter. Okay, Hyperion žlutá. Nice! A už jsou ti starý dobrý load roboti, který jsem nenáviděl. All right, I think we're good to go. Come back to Moxie's, we'll get you geared up and ready for the big fight. Okie dokie, návrat k Moxie. Kterou všichni známe a milujeme, že? Pojď ty násračko. Nice. A Concordia? Yes, please. OK, takže teďko by se měly odehrát další divný sračky. Překvapivě je to zasraný Borderlands, konec konců. Já jedem velislem, děkuji. Okie dokie, give me the money. Here's where it gets fun. To kurva jo. Vím, že tady ta euro zdraší, ale ta broka vypadá luxusně. Takže jenom menší zkouška. A volal jsem blbě. God fucking damn it. No nic. I stashed some loot away for a special occasion. Guess this qualifies. Help yourselves. Jaký loot? Oh, nice. Takže tu už má. Ukážeme a v příští epizodě, páč, ale teďko akorát nabereme v příští epizodě všechny ty vedlišáky a kurva budeme je plnit až do Valhalleluja. Takže jo, pokud se vám boss fight s tady těma s tou Felicity, jakožto Constructor botem líbil, tak zanechte like, rozhodnobadně to počeší, uvidíme se doufám co nejdřív u dalšího partu, kde budeme dělat ty zasraný vedlejšáky, takže se máte na co těšit, zatím se mějte a... Nasrat!